Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. 13, 27, 47, 33, 51, 79, 73, 19, 18, 71, 56, 80, 20, 5, 22, 6, 39, 15, 38 a číslo 32. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 0, 3, 9, 8, 7 a 2. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.